Co všechno v dnešním díle uvidíte. Ty fakt nemáš ty torče? Počkej, kde se zase kopeš? Ale mám dia. Jak už jsi to zase kopal? No, chodbou vedle. Je to asi těžko. Já jsem kopal, ještě jsem se tě ptal, je to blok vedle? Jo, je, no. Ty však. No, však. Co však? Však tady máš sedmičku. No však jo, však já jsem teďka kopal jakoby osmičku, ještě teď tam, no? Je to blok vedle? Jo, je. Tak proč jsi zase kopal o dva bloky? Nekopal. O tři, dokonce. Tak čau, tady tady ke Michal a Leny. Nazdarek, zdarek. A vítáme vás u 22. nebo 3. dílu naší survival série, klasického survivalu. A dneska to bude hodně ukazování novinek za kameru, protože jsme tady hodně, ale opravdu hodně hráli. Úplně moc. Od minulého dílu tady toho přibylo strašně moc, strašně, fakt strašně, au. Takhle jsme tady snad ještě nehráli nikdy za kameru, co máme tady ten svět. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme, dneska je středa? Středa, 31. srpna, teďka je 10 hodin dopoledne, já ještě jenom najdu ty stopky, tak stopky běží a Leny, mám to někdy přečíst, nebo to budu číst, jak to budeme ukazovat? No to když budeš říkat, tak oni už budou vědět, jako co tam bude, že? To dobře. Spíš, já bych to řekl tam, takže asi půjdeme. Tak jo. Já bych šel po čem se do země prostě. Jasně. No já ale můžu... předem můžu říct, že jsme tady udělali 1, 2, 3, 4, 5. 5 novinek tady přibylo nebo bylo dodělaných za kamerou. To můžu říct předem, že jich je 5 těch věcí. Takže už asi můžu ukázat tu první, ne? Vlastně první dvě, Lenny? Otoď se doleva. Tada, takže tady vidíte první dvě novinky. Tamhle ten vodopád už tady byl, stavili jsme ho včera. No spíš já jsem ho stavěl včera, tady to tady stavěl Lenny, ale já jsem stavěl tamhle nahoře jsem postavil vodopády. Tamhle nahoře jsem postavil dopady, tam jsme začali trošku ten pahorek. Já jsem nahoře zasázel stromy a tady jsem udělal druhý vodopád, aby to bylo trošku souměrný. Tady to byl můj projekt. Tak, dáme, zatímco já jsem stavil vodopády, tak tam nahoře postavil sopku. Trošku jsem tam potom ta lava roztekla, no. Že to teklo až dolů tady do té řeky, ale pak to dáme teda takhle ohraničila, že to teče no. Takhle. Pustá dáme ten vnitřek, ta kaldera je plná lávy. To se můžeme podívat tam někdy. Jo. A i dneska. A další novinkou je asi... ta největší novinka, který se dneska budeme v tomto díle věnovat a... můžu to jí ukázat? Fůj, tady jsem takhle za rohem, takže to není vidět. Jo. Tram, taratata, stavili jsme hrad. Takhle jsme postavili hrad, zatím to je takhle, jak to vidíte. Vodopady nad vodním mlýnem. Může smazat, a jo, tady jsme si dali cedulky, to jsme taky udělali za kamerou. Počkej, jo, vlastně to taky. No, takže tady vidíte naše další úkoly. Hrad ještě nemazej. Zase... je, tam ještě budeme dělat design a na tomhle hradu, já jsem se to spočítal, jsme strávili celkem 4 hodiny a 49 minut. Asi se půjdeme podívat tu. Tu je taky menší mostík. Aha. Já mám lopatku. No, a tu bude věž. Tak. A tady bude věž, to dneska budeme asi stavě. Bude to... úplně ta stejná věž, jako je tam naproti. Víte vlastně, že to má ten stejný design. Já jsem tady k tomu postavil tady ten mostík. Lenny stavěl tamhle ten mostík, že já jsem tam takový design, ale on... tady jsme se trošku pojmenovali, hrát Lenštejn. Lentlštejn. Lentlštejn, no. A tady takhle je hrát, takže... tohle byl Lennyho nápad, Lenny tady to nadizajnoval ten předek. Já jsem to akorát takhle vyplnil s těma stonebrickama, tak jsme dali dolů koble jako základy. Tak, a jsme vevnitř. Takže... tam tu třeba budou nějaké, nevím... nějaké blbosti a tady plánujeme...
No a co tam plánuješ, to jsme vlastně taky ještě ani neřekl. Pani, já nevím, co tam plánuješ. Počkej, co plánuješ tady ty? Já tady jsem myslel, že by byl vstup do sklepení. Tak do trhliny. A tady by byl vstup do sklepení, třeba žaláře, hladomorny a takový. No dobré, tak tady toto by bylo nějak vstup do jeskyně. Z hradu. Jo, to si vybavu, že jsme vlastně... Ale, já jsem blbej. To jsi vlastně říkal, že tady ty vstup, tady takhle povede vstup, chodba do té naší trhliny. Nadizajnovaný. A tady, jak vidíte, tady to, tak to jsem dělal já, to byl můj nápad, tady ty zdi s těmi skly a tam mou nějaký pokoje. Potom tomu se taky budeme věnovat a tady jsme v prvním patře. To tady vidíte, Lenny mu se tady mrtě povedly ty sloupy, ty se mi tady mrtě líbí. Původně tady byly jenom tyhle ty dva, ale potom jsme tady dodělali i tady ten zbytek, ale řeknu vám, peklo. Peklo. Bylo kopat tohleto. Tady tu dlouhou... A nevím, tady, místnost, jak budeme někdy chodbu. Designovat hrát? Počkej, kde jsi? Tam. Tak kde bys si představoval trůn? Trůn. Trůn, jakože... Jasně, já něco myslíš, trůn. Já nevím, já bych se mu možná dal do nějaký místnosti. Do nějaký ohromný místnosti, jako je třeba tady ta. No a tady bych třeba udělal nějaký velký stůl a kolem to židle, jakože to ne, královská večeře. Jasně. Jinak tu třeba budou nějaké místnosti, jo, třeba... Jo. Co? Tady? Tak tady máme takovou, co jsi si včera hrál. Jo, to tady dělal včera Lenny, tady to všechno ještě to dává nadizajnovaný, ale já mu s tím potom pomůžu to nadizajnovat. Jak to, jaký nejbejští mi potom design? No nevím. Tak jo, takže... Ale je to dlouhé a dlouhé. A vysoké. A někteří z vás už možná tuší, kam by to mohlo vést. Řekneš to, nebo počkáme, až tam vylezeme? Jo, díky. A tady to stavilo taky Lenny, tady ten baráček, vidíte, kde jsme? Jsme úplně na vrcholu té naší velké hory. Tady kolem ještě ovce. Tady tady zůstane, tady jsou krávy. Taky baráček menší. Jo, domeček pro horala. Co tady měl někdy cedulku, jsem jí sem dal. Někdy jsme tady jednou i končili. Já ji sněží. Jo. Nějak se... Dokonce i bouřka, wow. To jsem ještě nezažil, abychom jel a byla bouřka. Tak, teď tady vidíte krásně... vidět ta přívá střecha toho hra... kostela. No to mě ani nemůžu. Jeden schod to taky tam... ještě někdy musíme upravit. Dva schody to pokazili celé. No dva schody, a pak ještě ty soupy nezapomeň. Ty soupy taky tam nesedí. Tak asi můžeme tady vidíte zase... tu lenního souku, tam je vidět vevnitř ta láva. A jo, jsou děti mé vodopády, když tam mám trošku hmlza, ale to je jedno. Jdeme dolů. Tak. Takže já jsem tady tu dlouhou štrku dolů. To skopal jak? To jsi kopal ze spoda nebo skopal ze spoda? Ze spoda jsem jel. Jo. Co by ti to nevyšlo přesně na vrch? Na vrchol. Já jsem doufal, že vylezu někde tam. Ale jak se ti ho povedlo, nebo jsem musel nějak překopávat? Ne, já jsem šel na mé takhle. Jo, takže tady to je jako na první pokus, jo? Jo. Takže to je teda Lennyho práce tohleto celý. Říkám, budeme to designovat pravděpodobně teďka za kamerou, nebo uvidíme, co budeme teďka dělat. Jo, Lenny říkal, že má čas teďka asi do 11, pak musí na půl hodiny jít. Tak jo, čili to by bylo tady to. Tady je zase ta zeď moje, co jsem dělal. Je to tady úplně stejný, takhle ty schody, že tady bylo kopec. Takže jsem tady udělal přesně takhle stejně ty schody. Víš, co jsme tu zapomněli postavit? Ne. Schody na střechu. To dělaj se příště. No nic, to je prostě střecha, je to tam takhle plněný stonebrickama, no a... Já jsem šel na dvoru. Jasně. Takže tady takhle, tady potom poutá ještě nějaký ty místnosti, to ve druhý patru vlastně. Plus nevím, jestli to mám i nahoře, ale tam už to myslím končí, tady ty zdi. Tam je takhle nahoře, takže... Už jsem udělal takovou menší vchod se zbránami. Menší vchod, jako je to nadizajnoval, blázen. A tady jsme makrali hlavně včera. A dělali jsme tady takový zatéleny. Něco jakoby tržnice, že tu můžeš obchodovat a tak. A tady ty stone bricky to bude opevnění jenom té zadní části hradu, ale pak třeba budou ještě někde tady domky nebo tak. A pak až budou hradby. Okolo, tam vidíte nahoře ten domek, kde jsme předtím byli na tom kopci. Tady to můžete tak zhruba srovnat. Včera jsme končili tím, že jsme postavili tady tu bránu, nebo spíš Lenny postavil. Ten hrad jsme po většinu stavili, my jsme to stavili, jo už vím, v pátek, 19. srpna, jsme postavili většinu z toho hradu, to jsme tady nad tím strávili asi 3 hodiny, z těch 4 hodin jsme to stavili, a tu máš fortune.
On to normálně nosí Fortune, potom co minule vcítí. Tak jo, takže tady bylo takhle a teďka Leny asi můžeme jít ukázat tu další velkou novinku. Jakou? No jakou asi. Nevím. Že by na ně metro? A pak ještě spát? Musím... Jo, ale střechu ještě. Střechu, střechu, jak se tam chceš teďka dostat? Přes věž. Okej, no. Ale vlastně jsme to včera udělali průchozí, takže se ještě ptáte, jak to vypadá. Což není tam zatím nic zvláštního, není tam ještě nějak nadizajnovaný, ani tady hrad není nějak nadizajnovaný. Popravdě, to jsme toho potom měli plný hudby. Jinak jsme si včera objednali demoliční chatu, aby nám něco zbourali. A? No, tak vypadalo, že jsme malem přišli o hrad. Počkej, Lika, nevím přesně, co myslíš. No, že jsme si vykraftili ty entička, ne? Jo, to mě jsem jako pochopil, ale když jsme přišli ohrat. No, jak třeba z jenom kousek se odbouchlu nechtít. No, tak tady vidíte prostě zase naše logo, žlutý a červený banner. To už tu je docela dlouho, ale tady Leny udělá se no, takovouhle cestu spojnici. Koberec, nechtějte vidět, jak dlouho jsme stříhali ovce. Tady jsme teda na střeši toho hradu, tady to dřevo, tady když jsem se prokopal, jak se propadnu dolů. A asi se jí zabiju, jak to je vysoký. No to třeba ještě, to chceme ještě trošku skopat a zarovnat jedné úrovně a i tohle. Jo. Ať to nejsou také výběžky, ale to tam necháme nahoře. Tady jak vidíte, tady jak to je takový rovný, tak to jsem dělal já. A pak Leny mě to pomohlo odbouknout, že tady se vybavujete, tak tady byl takový tahorek, takhle jak ukazuju ten tvar, takže ten jsme si zrušili. Leny tady postavil tuhle věž, jsme taky dělali včerášky konci, potom večír. To je hlavně Lenyho projekt, tady jsem to jenom pomáhal trošku s designem. Že tak? Takhle to vypadá. Tady je trošku ještě zblízka vidět ta Lenyho sopka, tam jsou vidět ty moje vodopády. Tam jak vidíte, že to vytýká z té hory, tak tam jsem udělal jezírko, tam je to celé jezírko s nekonečným zdrojem, takže jsme potřebovali nekonečný zdroj vody, tak můžeme zajít tam. No a teď asi... Tady to Leny trošku přehnal s točkama. Takže říkám, tady to co ještě trošku skopé, to uděláme zase pomocí TNT. Tady ty chodby, Leny, co to tu je za chodby? Já tu přemýšlím, že tu budou nějaké pokoje nebo či co a to buď budou schody tam, anebo schody starý zevnitř někde. Jo, z té místnosti, že tady někde, kdybychom se rychle prokopali dolů, tak se propadneme do té pravé části té místnosti, že jako i koukáte od schodu, takže jo, to je blázen. Co si říká, že se trefíš do té vody. Tady to byl náš šestý způsob dopravy dolů. Trefím se tam? Jo. A dobré. Já jsem tě chtěl trefit. Šmejde. Počkej, někde mi napsal. Jasně, tak počkáme, já zatím se přesunu do Nethermetra a lidi, jelikož to Nethermetro jsme stavěli 4,5 hodiny, čili podobně jako ten hrad, ale nechtějte vědět, jaký to bylo peklo. Několikrát jsme přitom málem i umřeli, já myslím, že jsem přitom dokonce a jednou umřel, takže... No, říkám, nechtějte vědět, jak dlouho jsme to dělali. 4,5 hodiny, ale bylo to peklo. 4,5 hodiny jsme to stavěli. Těžení materiálu to nepočítám, to by bylo asi 10 hodin. Sehra si tady nechal telefon doprčit. Tak, či já ještě počkám na Lenyho, takže tady jsme tam v Nethermetru. Já jsem. Ok, tady jsme v Nethermetru, či jenom takhle ukážu, kam to vede, takže tady vidíte Pouš Stronghold, kdy jsme to stavěli. Asi 3, 4, 5, 6, asi tak 2 týdny zpátky zhruba. 2 týdny? Co 2 týdny zpátky? No ten Stronghold. Jo. 17.8, no. Birch Forest, Drewford Forest, vidíte, když jsme stavěli. Spike Mesa, to je ta cesta je zatím asi nejvyužívanější. A pak je tady ještě jedna cesta, oranžová. Tím zase, kde se tady nechá, to je hodně rozlišné, jak to tady píská. A to je zase... Boyard a Megatega, to už je celkem starší. Tak jo, a lidi? Já nevím, budeme to ukazovat celý ty cesty, nebo to jenom prostě takhle ukážeme třeba do těch rohů vždycky. Máš Optifine? Jo. No, tak jenom stačí ukázat do... to tam... Tady třeba vám to ukážu, takže... Tady vidíte, že ani nevidíme pod tu odbočku, je to... neskutečný, fakt nechtějte vidět, jak jsme se tady s tím mordovali, to bylo peklo. Peklo to bylo. Nejdelší cestu ukáže zrovna, bože. Tak nejdelší cesta, tak je to nejvyužívanější cesta, že jo? Tak je to zaznělý nejvíc, takže... Já jenom doběhnu do toho rohu. Který jsem ještě ani nenačet, sakra.
Říkám, nechci, fakt, tady s tím jsme se mordovali, když počítám i těžení materiálu, to snad 10-12 hodin. Tam už konečně vidíte roh? No a takhle to prostě vypadá až do konce. No až do konce. Samotná stavba zabrala 4,5 hodiny, ale... Jenom těžení... červeno. Ne, celkově. Ale... Co? Tak je potom ta cesta, jak jsme se spletli, jak tam někdy se určitě zajdeme, že tam je hodně matroše a takhle to vede dozadu asi dalších 1000 bloků, tam už nejdu. Tam už nejdu. Já se těším, jak to bude ten let, takže to bude rychlejší. Jasně. Rolin tady plánuje udělat pod jeden blok let, pravděpodobně to bude tady ten blok, tady ta strana. Ta levá, jako když teďka a nad to slep, jakože led, slep, dva bloky a slep. Jasně. Aby se mohl odražet od horního bloku. Jestli koukáte na Pedra a znáte trošku to jeho metro, tak tady to bude podobný. Tady vlastně to bude podobný design, no vlastně úplně stejný design. Je to úplně stejné. Ale vlastně tak stejný to není, jo. No tak máme jináčí barvy, že? No, ale taky on tam má redstone lampy, my tady máme glowstone. No těžší jiný craftit redstone lampy, protože by nám hodně snad to redstone nevyšel. My s tím glowstone byl trošku problém. No, takže tady jsme zase na začátku, takže tady vidíte naše nendermetro, viděli jste, když jsme to stavěli. No, Ježišmarja. A pokud mohu doporučit, tak... Napadlo to Lennyho, ta vychytávka, tak když stavíte nendermetro a musíte kopat skrz nějaký kopec. Nekopejte to, ale na tu úroveň, kde máte prokopanou chodbu, jako jsme to měli my, ten nender... Jednou krát dva bloky, tak do ní položte TNTčko a odpalte TNTčko. Nemusíte no, to kopat. No a pak to jenom zahlazujete. A to je... Jasně, a stavíte jenom tu cestu. Takže... No, tady máme potom koně. Aha, stále už jste dávno viděli, ty už tady, když jsme někdy, aby se stavili v timelapsu. No, ale jenom to seno neviděli. Seno neviděli? No. Já myslím, že seno už taky viděli. Takže co takhle, dělal seno, dělal to Lenny. Mezitím, co já jsem stavil hrát, tak Lenny stavil seno. Tak jo, Aika, si můžeme jít teprve začít s dnešním dílem, ne? No ještě jedna věc. Ježišmarja, já se vám nechce běhat, dítě noc. A on je vlastně asi písku, co? Já jsem to ještě nemusel dojíst. No, taky možnost. Ale tu bych udělal časem most. Most? Jo, tady přes tu řeku. Jasně. Časem bych to možná spojil s kolejem, a ne? Koleje bych tu dal. Na co? No, my jsme to tam museli furt lítat, jak blbci. To je taky to ani nějak blízko. Tady vlastně u mě vidíte? No u mě ne, ale já už to vidím. A jo, já ještě ne. Jo, mě už to taky načítá a jo. Most tam je taky, ten jsem si stavěl já, ale tady vidíte? Na spal. Nechtějte vědět, co s tou střechou bylo za trable. Nechtějte to vědět. No já se obávám, že aj tak či tak křivá, ale seru na to. Není křivá. Já jsem prostě řekl, že už není křivá, že není křivá. Takže tady vidíte, tudy bydlí Goro a Lenny, tam Lenny prostě mi dal apostrof za to Ačko, kašlu na to. Stavili jsme se s tím spawnem 3 a 3 čtvrtě hodiny, takže necelé 4 hodiny, ale postavili jsme to najednou v jeden den. Asi bych... A tady vidíte, kdy jsme to stavili, 18.8. to už mi přijde taky celkem dlouho, co? To je den po tom červeným metru. Jo. No, tu máme enchanták, tam máme to, to vám potom ukážeme, ale nejprve ukážeme tady. Tu máme prostě také na stížnosti, sice už jsme s jedním mluvili, s jedním člověkem, ale ještě jsme se nedohodli, my dva. Pravidla a věci do začátku, takže no, vidíte, máme... tady jsem, já jsem se pisoval pravidla a dal jsem se věci do začátku, jen to potom tady trošku nadizajnoval, tady tu místnost stavil, ale já jsem to tady jenom dodělal detaily. Pravidla, věci do začátku, takže věci do začátku, jídlo, nástroje, bloky. Jaký ten stavící materiál? Každý si prosím vás potom, když tak kašle budete hrát, berte jenom z jednoho řádku, takže si to vente takhle, no že, nevím, ne řádku, já jsem to řekl v slupečku. No a tady... Pravidla, to si každý přečtete sám, nebudu to teďka číst, já vám řeknu, že za porušení hrozí pan IP. Tak, takže... A tady máte cedulku, kdo, či to je server? Jo. Počkej jenom, já jsem za chvilku tady, jo. Jo, jsem zpátky, asi po 10 minutách, či ještě pustím Lennymu. Jsem tu. To ne, co to tu zase je? Noob, já ti dám noob, ty šmejde. Počkej.
Jo. Jo, já tu PVPčko, aha. Ne, asi. No, tak jdeme pokračovat. OK. Vzhůru do nekonečna a ještě dál. Takže... Tak. Je, co pak je tu? Po tačkách i koši na zbytečné itemy. To napadlo Lennyho, ale já jsem tam udělal takovou restornou vychytávku, že... Tady je teda ten koš a... Koš... Aktivuje se po uzavření truhly. Tohle je totiž strapped čestka a tady pod ní je hopper a tam dole je tikací mechanismus, který vás... Dostal jsem to já, ale prosím tě vypneš to, to už máš v příkazech. Vidíte, jak to tiká? Vidíte? Soukejte. Proč tam to uhlí? Takhle. A když to zavřu? Můžu zavřít? No. Tak to ale zavřít taky. Slyšíte? Až potom, co jsme to zavřeli, se to zaktivovalo, vidíte? A jestli chcete vidět ten redstone ovo, tak to vám ukážeme někdy jindy. Bo teď nemáme náhradní bloky. Kdyby nám spadly do lávy. Jasně. No a... Tu máme také jezírka oplocené. Aha. A tady jsem si já postavil, říkám tomu, most lásky. Bože. Takhle to vypadá. Takhle mostík a štáme dozadu. A když tady museli přebíhat přes tady tu řeku a přes ty jezírka, tak jsem vám tady takhle postavil mostík. Všechno, co tady vidíte v tomto okolí toho spawnu, je stavěný v ten stejný den, že to znamená v těch toho 18. tužím, že to je. No, a potom 19. jsme stavili hra, takže to jsme měli takovou stavěcí náladu. 17. metro. 17, 18, 19. No. 17. metro, 18. spawn a 19. hrad. Když ten hrad jsme tam nestavili najednou, to jsme stavili po částech. A toho 19. jsme postavili největší část. Máš ještě něco na ukazání? Počkej, vám se do zápisku, takže sopka, vodopády, spawn, hrad, nedrmetro už ne, takže asi se můžeme věnovat. Mhm. Čili zase doběhneme zpátky a... Lenny, co chceš dneska dělat? Nevím. Co bychom... Rád bych se možná nechal na příští díl design, tak... Jelikož už máme natočit 20 minut a jenom jsme ukazovali novinky, tak... Co si to se zakopat do Bergsteinu? Byl bys pro? Můžem. Tak jo, takže pojďme do Bergsteinu. Já jsem furt línej a ještě jsem se nedal žádný plugin na rezidenci a tak, jak jsme říkali v informace, takže... Proto ten server ještě není otevřený jakoby pro fanoušky. Tak, tam už vidíme naši krásnou věž. Ta druhá věž bude potom úplně nadizajnovaná stejně, čili ty skla tam budou stejný, bude to prostě symetrický. Jsou i naproti sobě na stejných bocích, takže... No, mákli jsme si s tím pěkně, tyjo, to vám řeknu. Čili počkej, tak já se ještě připravím, ne? Já mám krumpač. Jo, to jo, já už mám jenom jeden železný a ten je mít jenom spůlky už, takže... Počkej, ty máš štěstí, krumpač, to štěstí? Jo. Tu, tak počkej, já si taky jeden vezmu. Jak se to vydává, pravý nebo levým? Pravým se to myslím, že otačí, ale vím, když na to ťukneš, tak by se to mělo to. Jo, mám ho. Co pak na něm je? Efficiency 4, Unbreaking Fortune. Počkej, já se na to zapnu tu durability, abych to viděl. F3H, mačka, jak idiota. Nechce se to zapnout. Tu jsem se tak dlouho neprocházel normálně. Kde? V našem dole. Ty už jsi dole? Počkej, já ještě nemám ani připravený věci na to. Tak já mám krumpač, to ti stačí. No dobře, a máš bloky? Na co? Na co? Když třeba navazíme si... na lávu. No dobře, ale tak když budeš těžit, tak snad nakopeš bloky, ne? No dobře, máš jídlo? Že já plánu pustit obtížnost. Jo, mám. Máš dřevo na torče? Nebo nějaký torče? Ne, ale mám uhlí. Ale z čeho si chce uvidět co k ničemu, když máš dřevo, nevíš? To jako tady dole je dost dřeva. Tam je dřevo? No. Budu ty. No přece ty sloupy dřevěné. Ježišmarja.
No nic, tak já čo já jdu za tebou, jo, počkej, já se k tobě portnu, jo. No. Dora. Games.cz. Jo. Mhm. Ten pocit. To ano. Ty a tady ještě taky mi tě bylo, co jsme zastavili, co? No. Jsem teď dlouho nebyl. Takže pustíme ta obtížnost, máš teda nějaký to jídlo nebo chceš dát? Když tam, jak dojdeme k tomu, tak pustíš. Nebo tak chceš dát, tak dát nějaký to jídlo rovno, nebo? Tak já ještě jako mám něco. Jo, kolik? Ještě toto musím nadizajnovat někdy. Ty jo, to do toho se mi nechce. Je to něco? Tak jako já jsem už si to tu takhle jak ještě naznačil, že? To ještě vyměním. No. No, že máš tady jenom náznak, tak počkej, tak. Tady jsou ještě. Prokopáno do trhliny, chodba 8, chodba 9, ne? Ty jo, tady to zase chytlo. Tady to zase skořilo. Tak asi půjdem ty, co nejsou neprokopané úplně, ne? Ty první dvě. Prokopáno, první tři tady jsou. Víš, páš taky trojka není. Pojď, jdeme. Tak kterou chceš, jedna nebo dva? Jdu dvojku. Ok, jdu jedničku. Tak počkej, tak dáteme ta tu obtížnost? Chceš nějaký to jídlo? Já mám. Kolik? 8 a 6. To dělat si stačí nebude. Tak, mám pustit tu obtížnost nebo to zapneš? To zapni. Tak jo, tak jakou dáme? Easy. Nebo můžem si dát hard, že? Tak na to ti kašlu. Difficulty 1. Je tam easy. Já co hrát na vyšší. Příšeli se spawnou tak jako tak, takže... Ježiš, to je dlouhá ta chodba. Nepamatuji si, kolik jsme ten krát prokopali. Já vím, asi tak 6, 7, 8 staků. Štru? Ale no, já už vidím asi konec. Jo, tam už je konec. Ty už kopeš? Já ještě jdu na konec. Já už vidím konec. Nebo to není konec? Aha, no, můžeš to jít do. No tak já už mám konec, tady, jak stojím. Co ty? Ty máš dokonce oblok ještě kratší, sakra. A štěrk. Jinak nemáme celkem dost diamantů, uvažuje se, že nebudeme už dělat diamantový nástroje, co ty na to? Mě to je úplně jedno. No jedno, nemůže to být jedno, tak. Chceš diamantový nástroj, nebo ještě chceš železný? No tak já už mám diamantový meč a takže. No meč, ale já myslím všechno. I brnění to, a to. Jako tak to jo, ale tak to nepatří, že? Co? Nebo si chceš udělat jako diamantovou motičku? Ježišmarja, motičku zrovna nemyslím. Myslím lopatku, myslím sekeru. Nanšantovat, udělat si brnění, nanšantovat. Co? O, dia. Fakt? Počkej, chci natočit, kde jsi? Aha, ty tu ještě nejseš. Ne. Kde máš? A jo, pěkný, tak kolik? Všechno? Mám. Jo. Počkej, jak nekopeme to ještě, jestli náhodou třeba někde nejsou. Však jsem se tam díval. Jo. Tak kolik jich spadlo? Lny. No. Kolik jich spadlo? 9, říkám. 9, jsem to znovu neslyšel tady to. Ne, no, asi buk. Ty krosu ti nějak jdeš, ne? Co je slime? Jedna nebo dvě? Já mám jedno. Mhm, takže jsme teda v trhlině, jo? No, takže můžu jít zpátky. Tak počkej, tak. Nebudeme pokračovat. Počkej, já tam dojdu. Jdem pokračovat. Ne, já bych prvně prokopal ty, co máme, a tak pak počkej, bych tak, mohla... kde by mohla být trojka? To je oblok, takže já půjdu, tak pojedu tady. Ne, právě že ta trojka moc nesedí. Jak nesedí? Proč nesedí? A se pojď podívat. No to se schválně jdu podívat, no. Počkej, kde to je? Jo, tady, vidíš? Trojka je až tady. Proč je o tři bloky? Počkej, tady je trojka, ne? Nebo stůj tady. Nebo... Myslíš, že jsme ji neprokopali vůbec? Víte, tam bylo přece na cedulce trojka neprokopáno. Tady to je po mně až čtyřka, tady to, co jsi našel. Tady rozsvěcej si těma točkama, ty krása, co tady nespawnujou. Pojď za mnou, já chci vědět, kde dopadnu.
Ale já furt za tebou, za tebou. Ty máš torče, co? A já uslyším zombíky. Ale uhlí. Já jdu na kopa, počkej. Uhlí se vždycky hodí. Když už máme celkem dost, tak pořád kopeme. Já totiž myslím, že tady to, co jsem myslel, že je čtyřka. Totiž. Ale redstone, to ty vůbec netěžíš, kámo. Uholí. Jogo, jak ještě to je daleko? Nevím, jak dlouhá ta trojka. A plně teďka, když se prokopeme, tak vlezeme pod celou rukou chodba 3. No a když ne, tak aspoň další chodbu, no. Tady aha, je plně trojka, ne? No, takže ty půjdeš asi trojku prokopat do toho, do trhlíny a já tu čtyřku. Čtyřka už myslím je, ne? Je tam byla, ze čtyřka pětka byla, že jak jsme je prokopali, že to byly vlastně ty první. Co jsou v trhlině. Nebo se pletu? Nevím. Jo, ta je. A pětka je hlavně měla být taky, pětka vedle. Ty běžím naproti. Utíkej ven, utíkej, utíkej, honí tě creeper, divokej, divokej. Tak. Tak. Štěr. A kde tady teďka ty seš? Já ti jdu naproti, ať to je rychlejší. Jasně. To se za chvilku potkáme. No tady těžím štěrk. Těžím štěrk. A, kuk. Tak. Budu svítit. Ten další by měla být. Čtyřka, pětka. To jsou tyhle ty dvě. Počkej, kde jsme zajka prokopali, tady ta? Jo. 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Kaj, tak asi budeme pokračovat tady ty dvě, ne? Co jsme si tady minulé předkopali tyhle ty? Počkej. A to by bylo. My jsme ne... Já se chci... Počkej, buď v trhlíně a já se dopodívám na cedulky. Jo. Láva. Ach, já myslím, že na ty cedulky budeme muset dát i sem, do té trhliny. No, protože to není normální. A je to normální, já to chápu, jak to je. A taky, ale víš, jak nevíš, jestli jsme již dokopali z té strany, nebo ne? Špán, to snad vidím, ne? To si pamatuju, že tady ty dvě přece trhny, že tady ty dvě první chodby, jsme přece díky tomu tuhle tu trhlinu vůbec našli, ne? Nebo to už si nepamatuješ? Ačkej. No a čekám furt. Čtyřka, pětka, šestka, sedmička prokopaná. Já teďka... Počkej, podle souřadnic. Když vlezeš do... Na tý poslední, u který je napsáno prokopáno. No, tak mám... Tak, počkej, co se ti nemění? Když půjdeš prokopit chodby, co se ti nemění za souřadnici? X nebo Z? Xko. A kolik tam je? Xko. Hany? Máme spojení? Jo, máme. Tak já si tam, co tam je za xko, tak. Minus 268. No, a to je tady ta poslední, co je prokopaná. To je nalky na minus 268, takže to má jaký číslo? To je sedmička, takže vedle toho... Je oblok šestka? Je ne, osmička a devítka. Jak osmička, devítka? Však ty džury, co máš vedle toho, máš už prokopané. No však jo. No ale jednička ještě vedle až sedmička jsou prokopaný. No a ještě vedle toho má být osmička, devítka, desítka, jedenáctka, dvanáctka a třináctka. Jo a ty jsme ještě nezačali ani kopat. Ne. Tak jdem prokopat tyhle ty? Jo, je. Tak se portní. Tak počkej, tak na co se portovat, tak je to vždycky oblok, jo? Mhm. Tak já pojedu tady prostě z trhliny. Takže já jedu jakoby v osmičku. Nebo prostě jedu tu vedle té sedmičky. Co ještě není prokopaná, jo? Schválně, kde se potkáme. Když jsi našel dia, tak je tam nech, jo?
Tak to ještě tak vykopeme na kameře, OK? OK. Tak mi už prosko ten železný krumpel, takže já už tu vezmu diamantový. A jdu s diamantovým. Já ještě se ho zkusím zapnout. No ještě 900 je na tom diamantovým, takže je to dobrý. Pustí tam ten unbreaking. No a našel jsem redstone. Bože. Co? Voda. A jeskyně nebo? Ne, jenom jezírko. Je to. A jsou tam nějaký curky nebo? Ne. Škoda, občas do toho můžou být suroviny dobrý. To je jedno. No, takže to je ten dnešní díl, takže ukázali jsme hlavně ty novinky, to už jsem já, že jsem to chtěl mít z krku, ty novinky všechny, je toho bylo fakt hodně. A ulevilo se mi, že to teďka už máme ukázané ty novinky všechny. A venku je asi bouřka. Takže já nevidím, co z tohleto. Jo, bouřka, ale ty osadím, že je slyšet až pod zemí. Taky slyšíš bouřku? Jo. No, kde je bouřka slyšet i takhle v podzemí? Ty krásu. No co, to jede. Výborně. Blba silverfishka. Silverfishy máš? Jo no, silverfishy jsou svině. Že asi tak 20 minut a pak budu muset jít? No, řeknu, máme nahráno 35, že to akorát tak vyjde. A tak já jsem potom zpátky rychle, já jdu jenom pro Gerald. Jo, však tu půl hodinku klidně počkám. Nevím, budeš ti potom ještě natáčet nebo půjdeme zase mekat na hradu? Nevím. Redstone. Já bych si dělal spíš zase exit. Exit? Co? Zase do nějakého dungeonu? No, bychom našli mimo kameru a... Tak proč najdeme mimo kameru, když já jsem přece ukazoval, kolik to máme vygenerovaný, ho nemusíme nic hledat. No jo, ale tak to třeba může být prozkoumané, ani o tom nevíš. No, tak to můžeme otestovat, aspoň budeme vědět, co máme prozkoumaný a co ne. Ty jsi už blízko mě, že? Asi jo, já nevím, ale já už tady mám chodbu, že? Jo, už vidím tvůj nick. Čus. A pojď mi dát světlo tady. Ty fakt nemáš ty torče? Počkej, já se zase kopeš. Ale mám dia. Jako jsi se zase kopal? No, chodbou vedle. No to asi těžko. Já jsem se kopal, ještě jsem se tě ptal, je to oblok vedle? Jo, je, no. Ty však. No, však. Co však? Však tady máš sedmičku. No však jo, však já jsem teďka kopal jakoby osmičku, ještě teď tam, no? Je to oblok vedle? Jo, je. Tak proč jsi zase kopal o dva bloky? Nekopal. O tři dokonce. Tady máš sedmičku. Jedna, dva, tři. Až na čtvrtým bloku si kopal. No, oblok jakože další chodba. Ježišmarja, no je, tak já jdu dokopat tady to. A já jsem kopal jakože devítku od osmičky, ne? Bo jsem začal kopat osmičku na začátku. A jak ty si říkal, že jdeš vedle sedmičky, tak jsem se posunul, ne? No, tak já myslím, že to dojedeme teďka, se jako potkáme. Že oba dva pojedeme v osmičku. No nic, to je jedno, tak jak to prostě dokope, já dokopu tady to. To byl jediný díl, co jsi tam našel, nebo tam byl ještě nějaký? Jediné. A kolik jich spadlo? Devatenáct, jo. Wow, jako celkově nebo spadlo? A? Celkově.
Tam jsem se dostal. Takže máme další 19 dělat, jo, to je pěkný. Ze dvou nalezíš, no. Hezký. Tak dokonce tady někde jsem. Uhlí jsem našel. Tak. A dokonce jsem našel emerald, co tam stojí? Zombík! To je to tvůj, že neosvědluje, že jo? Ještě tam chodbě stojí zombík. No. Ach jo. Že půjdeš potom tu moji cestu a osvětlíš to. Jo, musím, protože už tady stojí zombík, že jo? Že se tě ptám, máš torče? Jo, mám. Já říkám, že nemám, že mám uhlí. A když jsem se tě ptal, jestli chceš dřevo. Ne, já nepotřebuju. Jo, pak, já mám sebou tady 50 dřeva, no tak... Ty přišel dolů, jsem se tě ptal, máš dřevo? No, však jsem ti říkal, že jo, že jsem si ještě bral 50. Musel je 50 kousků, začal si říct. Já už to prokopal. Tak. Stone. A tady ještě uhlí dole, no ty kláso tady ho ještě je. No dobrý, dávod to nikde není. A ty dálka běží tou chodbou zpátky. Tvoji. Moji? Já tou osmičkou běžím. Jo. Tak počkej, tak. Já ti dám dřevo. Říká, že uhlí máš, tak. Můžeš jít osvětlovat. Já jdu zatím dokopat tady tu ještě. Taká tma. Redstone. Pak můžeš jít ještě osvětlovat cestou zpátky. Že lidi, viděli jste to, zase jsme se na něčem nedohodli. To už máš osvětlený? Lenej. Jo? A teď no, běžím zpátky, ne? Já jsem tě zase neslyšel, byl asi nějaký výpadek. Ve spojení. Nevím proč. Ty rozhodnitka nějaký komentáře, co byly pod našimi díly? Ne, no. No, tak třeba někdo tam psal, že... Teď si máme hodně pěkný a že už se těší na save. Pod jakým dílem to psal? Ježiš, to se mě už hodně ptáš. To už se nepamatuju, ale to už nějaký z těch starších dílů. Není to teďka nějaký novější, je to, myslím tak, 5-6 dílů zpátky a to si pak nejsem jistý. Tak já nevím, tak jak to vidíš se savem? Dám až na konci, nebo? Nevím, já bych dal. Spíš až by skončila ta série. OK, takže až na konci, jo? Víš jak, ať si to můžou celé projít. Jasně. Takže až tam na konci bude safe. Jo. OK, takže tady je odpověď, že zase někdo bude ptát, kdy bude safe. A odkážu na tohle video. Tak je to ještě daleko, ty to je celkem dálka, ty to kopat. Ty by mě zajímalo, proč jsem to trošku sekal, tě. Jasně. Unlimited, já jsem měl zapnutý to V-Sync, jak máš video settings a měl jsem sotva 30 FPS, no. Teďka on hnedka 60, já si říkal. Že mi to nějak to se seká. No, pohoď 50, 60, 70, no paráda. S tím se hnedka líp hraje. Lapis jsem našel. Našel jsem lapis. Kolik ho mám? Dalších 22, pěkný. Redstone. Tak jo.
Máš ho osvícený? Jo. A jaka stojíš na začátku? Ne. Tak kde? V desítce. V polovině asi. Ty já se koupíš další chodbu? Hm. Jenom trošku. Ale jsou zajímavý, už tam je, nebo? Možná tak na něco jsem narazil, asi. Jak to asi? Jenom... Já to... Tak ať to je vykopané a... Zase hodám. Doufám, že nejdeš až do trhaně. Ne. Taky jsi říkal, že plánuješ dělat sugarcane farmu, že máš na tom nějaký svůj... No, mám. Já budu na to potřebovat dost vlny. Jako na design nebo? Aby to fungovalo. Na design. Aha. Ona bude spíš venkovní, nebude jako automatická, ale jenom tak na okrasu. Jasně. A jak jako venkovní, to postavíš venku? No. Tam zdravý, co myslíš. Máš ještě místo v inventáři? Čekej. Už ne. Já nevím, že jsi tady mohl se proběhnout tou chodbou a pozbírat ty šutoty, co už nezbírám. Tak, a já jsem to dokopal teďka tady tu chodbu, výborně. Ještě jednou vezmu tohle ten redstone, teda si jsem někde udělal někde místo a hlína. Hlíny máme dost. Tak. No, tak. Já se portnu na tebe. Okej. Jsi jenom kousek kopal, tam vidíš konec vlastně. Až. Chodba 10. Nevidím konec, mám to jedno. Optifine? Mhm. Kolik máš render distance? Ovšem z video setting. 22 far plus. Tak to se nedím, že nevidím konec, já mám na 10. 22. No ježiš, jo. Pojď sem. Ne! Dobré. On třeba štěstí poměl, že to je dobrý. Je výhoda, že vždycky po jenom po jednoho hráči a ten druhý ho může v klidu zabít. Nevíš, jak se celý inventář kop bude pryč? Fakt neduším. Ho co musíš takhle vycvakat, no ale to zase dávat zrovna nechci, tak. Tak. No a kudy si zrovna můžeš nechat, ne? Ježišmarja, tady toho je. No. Gravel jsem někde zahodil. Tak tohle neukončíme? To dám ukončit nahoru. Čekal? Radši vypni obtížnost. Jo. Nula. Nejlepší, jak se ti to jako když dáš písmu, že se ti doplní ten hlad. Se mi líbí, že přidali. Myslím, že to je od 1 devítky. Tak. Říká na šelzo, chodba. Nebo ne chodba, šachta. Schodiště. No. Byl ani tenkrát jednou spadnul, ty si pamatuju, jak s ním propad. A až dolů. Pamatuješ? No, jak jsem sletěl se 30, 40 XPčkama. A já to vypnu. Já, ten dešť. Já už ani bouřka není, že bouřka přestala, no. Ani nevím kdy. Já to nezaregistroval. Tak kde to ukončíme? Tady takhle třeba. Takhle před naším krásným hradem. Nedodělaným ještě, ale brzo bude dodělaný. Můžem? Jo. Teď jsem dal to začítko, co to je? Nic. Teď spadneš. Jo. To bylo to tlačítko, ale můžeme zkusit. Tak lidi, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za skvělý, doufám, že se vám bylo líbilo, pokud to nezapomeňte ohodnotit, rádi se vaše hodnocení přečteme, dneska to bylo takový kratší, ale bylo to hlavně o tom, že jsme chtěli ukázat ty novinky, co jsme tady nahráli na kameru, co tady přibyly. Tak jo, a my se s vámi teda pro dnešek koučíme, ještě jednou děkujeme za skvělý, dneska jsme to natěžili zase celkem dost, takže já jsem natěžil 1, 2, 3, 4, 5, 6 a půl stavku redstonu, 27 napisů,
3/4 staku uhlí, 1 emerald, 30 železa, 6 zlata, co ty lany? Já 19 dia, 30 redstone, pár uhlí, emerald a 5 železa. Co bylo to poslední? 5 železa. Jo. Tak jo, a vidíte, natěžili jsme to vlastně celkem dost, na to jsme v tom branch mineu byli asi tak 20 minut, tak jo. A my se máme tady ještě jednou očíme, pokud chcete vidět další videa, nezapomeňte lajkovat, komentovat, odebírat, na jeho kanál máte v popisku videa, čiže se určitě nezapomeňte podívat i na jeho videa a zase někdy, ahoj. Čau.